Takže dovolte, abych vás přivítal na 8. mimořádném zasedání zastupitelstva města Mimoň. Já vám řeknu příští program, které zájemně a zvolba orgánu, omlouvám se, zvolba orgánu. Orgány by měly být pan inženýr Šlér, pan inženýr Žáček, pan inženýr Šťastný a ověřovatelé zápisu by měl být pan Jirutka a pan Chýle. Máte někdo jiný návrh? Pokud ne, tak nechám hlasovat, prosím. Takže podíl se někdo, někdo proti, ne, tak všichni pro. A je tady projednání a schválení programu jednání, tak to za čtvrté schválení všechny dotace z programu Ministerstva pro místní rozvoj, regenerace panelových sídlišť pro projekt Mimoň sídliště Podralské etapa A. A za páté je to zápis jednání finančního výboru. Za šesté interpelace. Máte, kolegyně, kolegové, nějaký ještě jiný bod nebo doplnění? Pokud ne, tak vás poprosím o hlasování v programu. Všichni. Někdo pro ročky? Zdržil se taky ne. Takže, program to schváleno. Máme tady bod číslo 4. Je to schválení všední dotace z programu Ministerstva pro místní rozvoj a regenerace panelových sídlišť. Pro projekt Mimoň sídliště Podralském etapa A. Poprosil bych o návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň schvaluje přijetí dotace z programu Ministerstva pro místní rozvoj a regenerace panelových sídlišť pro projekt RPS Mimoň sídliště Podralském etapa A pro rok 2015 ve výši 4 miliony korun a spoluúčast města ve výši 5 milionů 269 tisíc 686 korun a 49 lir. Za druhé, zastupitelstvo města Mimoň ukládá odboru rozvoje města zařadit výdaje ve výši 5 269 686 korun a 45 lir spojené s dofinancováním akce RPS Mimoň sídliště Podralském etapa A do návrhu rozpočtu města Mimoň na rok 2016. Já děkuji panu inženýru Žáčkovi, já to poprosím do stanovisko finančního výboru. Finanční výbor doporučil přijetí tohoto návrhu, ale zároveň vyžádal, abychom věděli, a nevíme do posud, jaké byly nabídkové ceny jednotlivých uchazečů. Moc se omlouvám, já jsem na to pana Žáčku za to. Tak nám to pošlete všem dodatečným mailem, aby jsme to aspoň věděli. Takže ptáci dneska mimoňské veřejnosti je zbytečně, protože tady nikdo není. Já to nebudu jinak komponentovat, já bych chtěl, aby takovou nějakou stručnou informaci podal pan Škubal, protože to je z jeho líně v podstatě. Dobrý den, dámy a pánové, já bych tomu brát velice obšírně, protože to je projekt, kterým se zabýváme už velmi, velmi dlouho, ale vemu to zkrátka. My jsme na základě usnesení zastupitelstva z letošního roku podali žádost do programu Ministerstva pro místní rozvoj. Situace byla taková, že ministerstvo hodnotí tyhle ty žádosti do konce června. Bohužel jsme se neumístili v tom pořadí, aby jsme peníze získali v té první vlně. Byli jsme ujišťováni pracovníky ministerstva, že může se zdát, že se do konce roku ještě peníze uvolní, což se teda ve skutečnosti stalo. Byly podpořeny další tři obce a bylo nutné ve velice krátké době na to začít nějakým způsobem reagovat. Bylo teda vypsáno výběrové řízení, na základě toho výběrového řízení jsme obdrželi, jestli se nepletu, 7 nabídek, bylo výběrové řízení vyhodnoceno, ty kritéria jsou popsána v důvodové zprávě, ještě jednou se teda omlouvám, že nemáte přehled těch cen. Každopádně, co vás asi bude zajímat, proč je ta cena vyšší, než bylo uvedeno v té projektové žádosti, těch faktorů je několik. Ten základní faktor je to, že soutěžíme akci, která se má realizovat v podstatě ještě letos, a soutěžíme ji na poslední chvíli a takzvaně se šibeničním termínem realizace, kdy požadujeme vrátit státní dotaci ve výši 4 miliony korun nejpozději do poloviny prosince. To byl ten první důvod, proč se vlastně ta cena navyšovala. Předpokládám, že to mohlo být zhruba o 20 až 25%. Ty další faktory, které tam jsou,
těžko říct, jestli už má na to vliv ten meziroční nárůst cen, co se týká stavebních prací, ale pravděpodobně ano, protože stavebnictví nám ožívá. A pak je tam ještě několik dalších důvodů, které dost těžko identifikovat, ale zároveň souvisí s tím rozsahem díla. Každopádně, když to porovnáme se soutěží, která na tuto akci proběhla před rokem a půl, protože tato akce už byla jednou soutěžena v daleko větším rozsahu, tam ta cena byla kolem 14,9 milionů korun za celý ten rozsah, to znamená jak za etapu A i B. Takže když v podstatě tu etapu rozdělíme, tak ta cena doopravdy vychází zhruba takhle. Já nevím, jestli máte ještě někdo. Jestli máte nějaký dotaz na pana, paní Trouzová. Já dotaz mám, protože tady pozoruju pana Šťastného, jak se snaží lupou přečíst tady ty poznámky. Já vidím. Já jsem se tady pan Šťastný udělala poznámku, že se to teda vůbec nedá přečíst, takže... Větší formát bohužel nevytisknu. To je prostě ne, jako pro nás, nebo pro mě to je nečitelný. A pan Šťastný už to lupou jedním. Já o sobě vím, že vidím na blízko, že tam mě taky nebyl. Tak to je zrovna připomínka, tak se chci zeptat, co se vlastně bude dělat. Když to je volně šlužím, co se to neučíte, že je bude dělat. Mnozí z vás nejsou nováčky v zastupitelstvu, takže možná tuší, že když se projednával projekt Generace panelové sídliště jako takový, tak v podstatě na sídlišti Podhalském, ulice sídliště Podhalském a křižovatka Luční měla být umístěna původně okružní křižovatka. Tahle okružní křižovatka byla vypuštěna, je teda bude tam teda stávající úspěchová křižovatka. V rámci celé téhle etapy A dojde ke kompletní obnově povrchu komunikace, to znamená, že bude proveden nový asfaltový kryt, zároveň dojde k výměně obrub, dojde k opravě nebo rekonstrukci vyznačení chodníků. To, co tam vidíte v té části, jakoby u toho chodníku za tím dlouhým parlamentem, tak to jsou vlastně chodníčky takového zahradnického typu, dá se říct, že s matovým povrchem. Zároveň se využívají ta dožila hřiště, která by měla být do budoucna obsázena. Zároveň teda bude vytvořeno nové parkoviště pro 24 aut. Konečně se lidé dostanou bezbariérově i do objektu 581, což je ten věžák blíže ke škole. A zároveň teda dojde úpravě a přesunu té autobusové zastávky jakoby blíže ke škole a zároveň ke zlepšení přechodu u školy. To asi tak ve zkratce všechno. Jinak součástí toho je ještě nějaký mobiliář, to znamená lavičky, přístřežky v kontejnery, ukazatele směru, odpadkové koše. Přístřežky podle hranice. Tady naštěstí jsou. Zároveň teda ještě nějaké vegetační úpravy. Já bych byla i pro uzamykatelé přístřežky. Kapitační systém, ale musí se jít tam. Takhle určitě to je spíš kvůli pořádku. Asi by nebylo o věci a to by si měli říkat vlastníci doma, my si to té komunálky lidi. To prostě přednosti. Jako je pravda to, že třeba u nás na sídlišti v nemocnice je většina mobilní zamčená také. Tam se zamykáme se sami, že jo? Já vím, že už jsme tady o tom dříve mluvili, já jsem to teda viděla v chodě, tam to funguje naprosto dokonale. A ten pořádek je tam teda účastný. Tak je pravda, že potom tam bez domoci, který do těch kontejnerů lezou a hledají tam ještě nějaký ty zbytky takové věci, tak je určitě by to třeba asi nebylo věci. Pokud by se ty přístřežky dali mohli, tak asi by to nebylo až takové problémy. Možná by se budou měla přemýšlet tomu, že to bylo. Měla se zjistit, že to bylo zjistit, které tam mohli. Takže ještě nějaký dotaz k tomu, že já na základě připomínek, všichni, co byli tady v tom velkém parlamentu, doporučuju, aby se zlikvidoval tady tento, já jsem to s panem Škubalem o tom už mluvil, o co jde,
ale tady tenhle ten takový ostrůvek naproti tomu věžáku, o kterém tady byla řeč v souvislosti s tím bezbariérovým přístupem, protože by se tady rozšířila komunikace, která je dost jako kritická, to můžu říct z vlastní zkušenosti, protože tam tudy jezdím, a mohlo by tady přibýt i několik parkovacích míst. Oni tam lidi stejně dneska parkují, ale tak, že se tam těžko dá projet. Jo? Takže tady tuhle tu zeleň, která je tam stejně mizerná, jo, bych zlikvidoval, tady bych ji nedělal v tomhle místě. To ano, ale že bychom tam získali nějaký 5-6 parkovacích míst, tak s tím nepočítejme. Já bych to viděl tak maximálně 3 parkovací místa. No, dobře, 3 parkovací místa jsou dobrý, ale hlavně se tam zlepší průjezd, jo? Přesně, tak má tam hodně zužení. Tak počítejme s tím, že tam je. Tak ten průjezd se moc nezlepší, protože některý pan má to parkovací místa, Pan Kruh se hlásí oficiálně. Jak se tady zaslali, tak je tam málo parkovacích míst. Já bych dělal řešení a nemuselo by se to prakticky vůbec měnit, protože to už v této fázi prakticky nejde, že mohli bychom o to přijít. Stačilo by, kdyby se, jak jsou ty betonové květináče, ty mimoňský. Kde? No tak ještě po mimoňský. Po mimoňský, tak jak je ta cesta kolem toho druhého věžáku ke škole, kolem parlamentáku, tak tam před ten věžáku přehradit. A ten průjezd tam úplně zrušil. A celou tu plochu od Lenky až k tomu zahražení musí udělat parkoviště. Jo, tak. No, je to jenom principálně. To je z hlediska požárních ochrany a těchto z těch kvůli průjezdů záchranného systému, jestli bychom to udělali. Tak ty autobusy musí obližit. Takhle, já jestli do toho můžu stopit. Vy tam vidíte v podcastu, je to etapu B. V současné době teda, nebo součástí tohohle z toho projektu je 24 parkovacích míst, plus teda ještě nějaké ostatné plochy, které vzniknou úpravou té komunikace. Ale zároveň tam vidíte modře podkreslené parkoviště v té etapě B, které má asi dva, co je toto? To je Bčko. Tam má asi 32 parkovacích míst. Tím si myslím, že bude učiněno asi zadost tomu uvolnit tu křižovatku luční sídliště pod Hralskem. Jo, kdy k tomu dojde, těžko říct. Já jsem chtěl jenom říct, aby to tady za sobotu ráno zabírali, protože loni jsme o to přišli díky tomu, že do toho furt někdo rejpal, takže si myslím, že to už nemá cenu, je to tady schválený, leží to tady 5 let nebo 4 roky, je to kus ušit po těch úpravách, Zlonska to je, takže já si myslím, že by se to měli schválený, nebo to se přijdeme. Ne, je pravdou to, že v podstatě, jak to říkal pan Kruz, v podstatě do toho už nemůžeme nějakým způsobem, zásadním způsobem zasahovat, protože takhle z toho žádnou dotaci, takže si myslím, jako tady řekl pan Škubal, v té etapě B, pokud to se bude realizovat v nejbližší době, tak tam bude, si myslím, dostatečné množství parkovacích míst a tím by se to vyřešilo. Takže pokud nemáte nějaký dotaz tomuto bodu, nemáte, ne, tak nechám hlasovat, to musíme se jít také toho přečteno, kdo je pro. Takže bod byl schválen a máme tady bod číslo 4.5 a to je zápis jednání finančního výboru, já bych poprosil návrh usnesení. Zastupitelstvo města Mimoň bere na vědomí zápis jednání finančního výboru ze dne 5. října 2015
Tedy je přílohou důvodové zprávy. Takže určitě jste v podstatě informaci pana inženýra slyšeli, že finanční výbor ten bod podpořil, takže to je taková nevědomí, takže kdo je pro? Už jsme si nějak opuštěno. Děkuji, musím to schválené, tady je ta interpelace. Pane inženýra, tak, že jsem na to zkážce dobrano. Já tohle jsem měl taky, já. Myslel jsem, že tam bude otevřená kavárna, kde si dám pivo, ale to je pivo. Na začátku Vrhnovské aleje je ten pětináč, o kterém tady byla už taky řeč, s celkem pochopitelných důvodů, aby tam nejezdili auta. Stejný pětináč je ze strany od Vranova, ze stejného důvodu, jenže je nešikovně umístěný, protože se k ten květináč nemůžou dostat majitelí tam těch kolon, těch zahrádek, tím svým zahrádkám. Takže by stejně ho objíždějí po polí. Čili tam by stačilo ten květináč posunout asi o 50 metrů směrem z kopce. Oni budou moci jezdit to ali těm svým zahrádkám a nebudou tam jezdit po polí. Radši, to jsme řešili, ale že jsem se nejvíc pozýval, tak si nespomenu na jméno, ale já jsem si nechal vytáhnout třeba stavební povolení, kde se bylo ženě on zavázal, že bude používat komunikaci, která je z kraje do Hrana, když do Hrana vyjíždíte, takže přístup je z druhé strany. Tady do té ale oni vůbec nemusí zajíždět. To jsme tam řešili už na místě s těma lidma a můžu vám říct, že ty lidi, kteří bydlejí tam hned to z kraje, tak ty tam nadávali slovo, jestli to postavili v klidní zóně. A že tam někdy bylo tak rušno, že prostě z toho byli překvapeni. Tak z toho důvodu se tam ten květináč dal. Je pravdou to, že jsme různě čarovali a je pravdou to, že když tam takhle to projedou třeba i po tom poli, pokud teda zrovna není zoraný, tak to prostě projedou. Ale tam musí dát ještě jeden květináč, aby... Ale jinak je opravdu, oni mají přístup z té druhé strany, se dokonce já teď to můžu říct, já dám slovo panu Škubalovi, protože on řekl, tam se ta cesta dokonce upravovala. Jo, takže oni ten příjezd tam mají. No, takže potřeba zabránit tomu na to pole, protože to tam vypadá dobře. Je to špatný, že se potom pojíst. Já jsem chtěl jenom podvoráčky teda říct tu cestu, že tam hotová. Oni tam stejně mají dva příjezdy a můžou jezdit tam tudy. Přesně tak. Nevím, proč tam tudy jezdí, já dokonce vím, že to odtahovali ty květináče i narážili autem do ní normálně ten jeden z nich tam vykončil. No to je jedno, ale já jsem chtěl jenom říct, jako jestli by se mohl někdo podívat na dětské hřiště ve Vranově, na koupališti, vím určitě, že ve Vranově to je docela zničený, a na koupališti tam jsou taky ty už jako vyčloktaný ty čepy a tohleto, asi to nikdo nekontroluje, ty rezervy asi nemocné, kde to nikdo se kontroluje, takže by to možná chtěl opravit před pískoviště, na dětské určitě tam koukají šrouby normálně z něj, na Vevranově a ještě tam je ta gumová taková nějaká s gumou, loupačka a tam nemají daný šrouk, nějaký nikdo se tam dal šrouk, by to opravit. Je pravda, že to je na hřišti u Komenského tam ukradli vlachtu, jo, protože to fakticky to člověk jasné, co se říká. Jo, určitě tu kontrolu uděláme. Tady to je spíš ale tupě mechanicky. Já bych se teda přidala, protože to dole, jak jsou věžáky u hvaliště, tak tam takový to cvičební hřiště, to by asi taky chtělo nějakou údržbu, protože normálně jeden ten stůl je úplně jako prolezlej, hodně moc. Děti na tom teda stáčou, ale aby se to teda dalo do pořádku. Tělo moc dlouho to tam nevydrželo. Jako ono to asi funguje, ale... On byl takový dost velký problém s tou firmou, která to dodala, že jo. Firma, která nám to dodala, už neexistuje, což je prostě taková nemoc naší založící společnost, vytáhne z lidí peníze a pak změří. Takže s náročným dobou nejlépe firmu skančilo a je to pryč. No a pak mám ještě jednu teda. My už jsme o tom mluvili, a teď nevím, jestli před rokem nebo možná před dvěma, že za gymnáziem, jak je ten zadní vchod, tak by se mohla nainstalovat lampa. Myslím, že... Jestli si dobře pamatuju, tak v návrhu rozpočtu to bylo, ale nakonec to z návrhu rozpočtu bylo vyřazeno a už se ale nepamatuju, z jakého důvodu. A já bych chtěla požádat, jestli by se to mohlo odnovit a dát to tam, protože tam opravdu je tma. Samozřejmě tenhle ten požadavek tady byl, takže já se ty požadavky nějakým způsobem pamatuju a pokud s těma neprojdu jeden rok, tak je tam dělám další rok toho. Ještě bych poprosila dál, protože to můžu zkušit. Jo. Dobrý.
nějakou interpelaci. Pokud ne, tak vám děkuju, že jste vážili svůj čas po jednom bodu a moc vám děkujeme. Rozumíte, rozumíte.